V naší ulici se staráme jen sami o sebe. Noví sousedé to porušili. Obvykle nevycházím ze svého domu, abych se představil novým sousedům. Žijí v tomto městě 10 let a formálně jsem se setkal s jednou ze 4 rodin, které se nastěhovaly do domů v mé ulici. V ostatních domech bydlí rodiny nebo svobodní majitelé, kteří tu žijí stejně dlouho jako já. Existuje nepsané pravidlo nechat toho druhého na pokoji. Všichni si z důvodů, které se jistě různí, velmi ceníme svého soukromí. Když se Kermstokovi přistěhovali přes ulici, byl jsem jako obvykle vyhýbavý. Nevyšel jsem a nepozdravil je během jejich celodenní vykládky nákladňáku. Nenechal jsem se vidět na svém trávníku nebo ve své garáži, když odpočívali u sebe na zahradě. Nenabízel jsem pomoc, když se otec snažil vyložit velkou pohovku, zatímco matka s dítětem nesli menší krabici. Neměl jsem nic proti těmto lidem. Klíčové slovo neměl. Ale také jsem neměl žádnou motivaci jim pomáhat. Respektuji pravidlo sousedů. Jsem na tom závislý. Lidé kolem sebe se navzájem nechávají na pokoji. Den jejich příjezdu proběhl bez incidentů, tedy bez interakce. Úspěšně jsem se stal nedostatkovým, když to bylo nutné, a nikdy se neodvážili přes ulici, aby se mi představili. Stejně jak ostatní domy v celé čtvrti, zůstaly zavřené a tiché, jako by byly neobydlené. Kermstokovi, jejich jména jsem se dozvěděl podle nové cedulky na jejich poštovní schránce, vypadali z dálky jako normální, milí lidé. Ale nikdy byste neměli soudit knihu podle obavy. Nebo dítě podle jeho předstírané nevinnosti. Tu první noc jsem šel spát v domnění, že se Kermstokovi v sousedství bude dařit. Když jsem se druhý den ráno probudil a našel jsem jejich dítě stojící na mé verandě, okamžitě jsem tuto myšlenku přehodnotil. Vyšel jsem si pro včerejší poštu, kterou jsem tam včera nechal, abych nebyl viděn. A když jsem otevřel dveře, zjistil jsem, že na mé uvítací rohožce stojí bosý člověk, který měl 4 stopy 8 cm. Nevím, proč vlastním uvítací rohožku. Dítě bylo oblečeno v pyžamu, které odpovídalo jeho věku. Pyžamu z návrhy, nějaké videohry nebo kreslené postavičky. Jeho vlasy svědčily o vzhledu, jakoby se právě probudil. Hnědé kadeře na jedné straně hlavy byly rozcuchané a z druhé divoce trčely. Ale dětské oči tomuto falešnému zdání odporovaly. Byly až děsivě bdělé. Zářily vitalitou, která byla zjevně za hranici dětského vzrušení, údivu nebo plánování nějaké neplechy. Byly to oči soustředěné, sofistikované mysli s úmyslem sehrát nějaké zlověstné spiknutí. Okamžitě jsem si byl této skutečnosti vědom, jakkoliv se to může zdát hloupé. Pozdravil jsem dítě hlasem, který při pohledu zpět zněl pravděpodobně pokorně, ne-li vyděšeně. Nikdy jsem se necítil tak spontánně vyvedený z míry a skutečnost, že dítě nějakým způsobem ten pocit vyvolalo, to ještě zhoršil. Chlapec se na mě podíval a ukázal. Jeho zavalitý malíček mířil kolem mé hlavy a do mého domu. Napůl jsem se otočil, naklonil hlavu tím směrem, ale nespouštěl jsem z něj oči.
nechtěl jsem ho úplně ztratit z dohledu. Zeptal jsem se ho, na co ukazuje. A místo toho, aby se usmál a řekl něco strašidelného, jako bych to v té bizarní chvíli očekával, místo toho řekl: tohle je vaše území. A pak ukázal na svůj dům a pokračoval: a tohle je moje. Vy máte svá tajemství a my máme svá. Můžeme spolu existovat v míru, pokud se budeme jeden druhému vyhýbat. Rozumíte? Nebyl tam žádný potutelný úsměv, který by naznačoval, že by žertoval. Žádná roztomilost v jeho chování. V té strašně vypjaté chvíli byl úplně vážný. Přikývl jsem, neschopný nabrat vzduch nezbytný pro řeč. Dítě přikývlo a vydalo se zpátky ke svému domu. Sledoval jsem, jak vchází na ulici, bez ohledu na potenciální provoz. Pak jsem to samé dělal na zavřené dveře. Neobtěžoval jsem se vyzvednout svou poštu. Jakákoliv radost, která toho rána byla možná, byla po setkání s tím chlapcem vyloučena. Zůstal jsem uvnitř, i když ne proto, že bych chtěl. Čtvrť byla tichá a asociální, ale všichni jsme měli život, práci a koníčky, věci, které nás často odváděly z našich domovů. Chtěl jsem zajít do knihkupectví pro svazek mangy a sušenky v kavárně, ale místo toho jsem zůstal uvnitř a většinou jsem jen zíral, nebo vystupoval a sestupoval po schodech bez jakéhokoliv skutečného důvodu. Jednou jsem se podíval z okna a nahlédl skrz svislou štěrbinu závěsu okna v mé ložnici. V tom krátkém pohledu na vnější svět jsem viděl něco bizarního, téměř neuvěřitelného. Ten chlapec, se kterým jsem se setkal dnes ráno, někdy během několika hodin od našeho znepokojivého setkání, vyrostl. Doslova zestárl o několik let a stal se z něj mladý muž ve středním věku. Nebylo pochyb o tom, že je to totéž dítě, které mi před pár hodinami v podstatě řeklo, abych se od něj a jeho rodiny držel dál. Jeho vlasy byly stejné a během předchozího dne jsem neviděl žádné jiné dítě. Ale i kdybych si nevšiml vlasů nebo měl pochybnosti o celkovém počtu obyvatel domu, přesto bych hned věděl, že jde o tutéž osobu. Protože oči, ty děsivé živé oči, se obrátily ke mně, když jsem nahlížel skrz závěsy. Rychle jsem se odtáhl od okna a vběhl do hlavní koupelny jako pes, kterého právě vyděsil náhlý ohňostroj. Doslova jsem spanikařil. Měl jsem silný pocit hrůzy. A to všechno proto, že se na mě ten kluk, ten teenager, podíval z druhé strany ulice. Zůstal jsem v koupelně několik minut, dokud se můj dech neuklidnil a mé srdce se nespomalilo. Neobtěžoval jsem se rozsvítit světlo. Věděl jsem, že vidět svůj žalostně vyděšený stav v zrcadle by věci jen zhoršilo. Nakonec poté, co jsem získal dostatek klidu na to, abych alespoň předstíral, že jsem racionální, zralý, dospělý, jsem opustil koupelnu a sešel dolů, abych si uvařil kávu. Naštěstí jsem během svého desetiletého bydlení v domě jen zřídka kdy závisel na zábradlí schodů při výstupu a sestupu po schodech. V polovině cesty domů
jsem díky mé mysli, která se pohybovala v jiných sférách, špatně došlápl a málem jsem spadl dopředu. Ale moje ruka se instinktivně chytila zábradlí, které zabránilo mému pádu. Visel jsem tam a zoufale se držel zábradlí, jako by pode mnou byla nádrž s kyselinou a ne dlážděná podlaha. A v mysli jsem si přehrál krátký obraz svého záblesku před závěsy a otřásl jsem se při té vzpomínce. Tehdy jsem si uvědomil, že nemám co dočinění s nějakým zlým dítětem, které, aniž by to rodiče věděli, mohlo změnit svou podobu a dělat jiné, bezbožně nadpřirozené věci. Až když jsem šel ke schodům, můj mozek zaregistroval druhou osobu v krátkém záblesku. Dítě, narychlo dospělý teenager, pomáhalo otci nosit potraviny. Jeho rodiče si byli vědomi jeho exponenciálního růstu. Navzdory surrealistickým okolnostem jsem s tím zázračným dítětem nemohl nic dělat. Jako u většiny věcí, které jsou ve srovnání s našimi běžnými životy úžasné nebo děsivé, nakonec to ztratilo svůj vkus. Jak hodiny plynuly a priority mého vlastního života se znovu ozvaly. Snažil jsem se zaběhnout do své obvyklé rutiny. Vědomně jsem se soustředil na domácí práce a koníčky, zatímco jsem své nevysvětlitelné pozorování podvědomně pohřbil pod obvyklou hromadu světských strachů, nejistot a starostí. Další den, v sobotu, mi bylo umožněno příjemné dopoledne, uspokojivý oběd a začátek pohodového odpoledne, než můj život ohrozil, víte kdo. Udělal jsem chybu, že jsem otevřel dveře, než jsem se podíval kukátkem. Zřídka jsem kukátko používal, protože i doručovatelé věděli, že se nemají obtěžovat klepáním. Věděli, že já, stejně jako všichni ostatní v sousedství, dávám přednost tomu, aby balíčky a potraviny zůstaly na verandě. Platba byla vždy předem provedena prostřednictvím aplikace, webu nebo telefonu. Když jsem otevřel dveře, objevil jsem známou tvář, i když naštěstí to nebyla ta, která byla postižena zrychleným stárnutím. Byl to otec, pan Kernstock, kdo se na mě vřele usmál, když navázal oční kontakt. Zeptal se mě, jestli by mi nevadilo vyfotit ho a jeho rodinu, jak stojí před jejich novým domem. Poněkud ohromen smělostí toho muže, smělostí ve srovnání s uzavřeností všech ostatních, jsem otálel s odpovědí a on to vzal jako souhlas. Jemně mi vložil do rukou kameru, kterou jsem automaticky hloupě zvednul a vyprávěl mi, že ani jeden z jeho dalších sousedů neotevřel dveře. Usmál jsem se a snažil se zdržet rozdrcení jeho drobného fotoaparátu. Sledoval jsem pana Kernstocka přes ulici a nenapadlo mi, že jsem udělal hroznou, život ohrožující chybu, dokud nevyšel ven spolu se svou ženou. Dospívající samozřejmě znovu zestárl, i když nepřirozený skok v průběhu let nebyl tak přehnaný. Zestárnul o 2 nebo 3 roky, spíše než o 7 nebo 8. Nyní mladý muž ve věku 16 nebo 17 let, jeho oči, záhadně zářivé, se zdály být trochu vhodnější pro jeho tělo.
Ale dokonce i ty škodolibé, často kruté oči dospívajícího z předměstí obvykle držely ve svých jádrech nějakou jiskru nevinnosti, určitou kapacitu pro vykoupení prostřednictvím dospívání. Tyhle oči byly totálně, hrozivě zlé. V jejich očích byl odraz čirého zla. A když na mě spočinuli, když jsem stál na chodníku s fotoaparátem v rukou, vzpomněl jsem si na chlapcova slova. Můžeme spolu existovat v míru, pokud se budeme navzájem vyhýbat. Rozumíš? Otec shromáždil svou ženu a syna vedle sebe na okraji jejich trávníku. Přikázal jim, aby se usmáli, a pak kývl, abych to vyfotil. Namířil jsem fotoaparát, přemístil se, upravil zaostření fotoaparátu pro optimální záběr a poté jsem zmáčkl tlačítko spouště. Ale otec si kameru zpět nepřevzal. Nedostal příležitost, aby se ke mně dostal jako první. Syn se natáhl a vzal mi fotoaparát z rukou, aniž by se mi představil. Co jsem věděl, jeho rodiče o jeho dřívější návštěvě nevěděli. Než se otočil, aby odešel, zašeptal. Říkal jsem ti, aby ses od nás držel dál. A teď si se zapojil do našich životů. Vrátil se na trávník a předal fotoaparát otci, když procházel kolem. Pan Kermstok si fotografii prohlédl a pochválil mě za mé amatérské fotografické dovednosti. Právě jsem se chystal otočit k odchodu, když se syn zastavil uprostřed svého trávníku, otočil se ke mně a řekl. Ach, mimochodem, teď, když jste mě zachytil na film, musím to všechno znovu spustit. Celou věc. Obvykle to zvládnu do dospělosti, ale obrázek je důkaz. A no, nemůžu dovolit, aby to máma a táta zjistili tak brzy. Kazí to zábavu. Syn, ten nepřirozeně vyvinutý podivín, luskl prsty a matce explodovala lebka. Úlomky lebky a části mozku se rozsypaly jako šrapnely a její bezvládné tělo spadlo stranou na příjezdovou cestu. Stuhl jsem. Šokem z nepředstavitelného násilí jsem okamžitě znehybnil. Pan Kermstok obraz dál obdivoval, i když mu na rameni přistály kousky vlasové pokožky jeho ženy. Podařilo se mi ze sebe vykoktat něco nesrozumitelného, co upoutalo jeho pozornost. Ale on jen mávl rukou a znovu potvrdil svůj názor, že je to opravdu skvělá fotka. Syn rukama vytvořil prstovou pistoli, namířil ji na otce a zmáčkl předstíranou spoušť. Panu Kermstokovi explodovala hruď. Zalila příjezdovou cestu krví a on upadl na zem, stále svírajíc fotoaparát. Jeho tvář byla stále stuhlá ve výrazu uspokojení. Dvojnásobně traumatizovaný jsem se rozhlédl kolem, ale věděl jsem, že i kdyby mě někdo sledoval, nikdo by mi nepřišel na pomoc. Nikdo se neodvážil opustit svůj domov. S mocí, která byla nepopiratelně nadpřirozená, syn zvedl mrtvoli svých rodičů a odtáhl je bez námahy domů pomocí jakési telekinezy. Zbytky těl zůstaly na trávníku a příjezdové cestě. Příšerná připomínka jeho krutých činů. Pak v další ukázce své otřesné síly
zestárl zpět do stavu, ve kterém byl, když se poprvé objevil na mé verandě. Než se vrátil domů, zvedl kus masa a hodil ho po mně. Ten odporně mokrý úlomek mě zasáhl do obličeje, ale bezmocně jsem skamenil. Syn, chlapec, se zasmál naprosto normálně, nevinně dětinsky, a pak ještě jednou luskl prsty. Tento poslední čin mě uvrhl do temnoty, do stavu okamžitého a hlubokého spánku. Když jsem se probudil, byl nový den. Spal jsem asi 16 hodin. Nejistě jsem vstal z postele a doufal, že posledních pár dní, nebo alespoň ten předchozí den, byla jen strašně živá noční můra. Ale když jsem šel do koupelny, abych ulevil svému močovému měchýři, můj obraz v zrcadle vyhnal z mé mysli všechny myšlenky a mým tělem projel mráz. A to je konec této creepypasty. Moc vám děkuji za její poslech a pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Všem vám přeji krásný, strašidelný večer.